dostáváme se k ekonomickému pohledu na realitu, jestli se nemýlím. A máme tady, no a uvidíte, a už je to komplikovaný, jo? Už tady musím mít ty brejle, všechno, starší generace, nevidím. Tak. A máme ekonomické perspektivy. David Navrátil, hlavní ekonom a ředitel odboru ekonomické a strategické analýzy České spořitelny. Takže já vás tady vítám. Dobrý den, Davide. Víte, kde mám účet? Samozřejmě, to je další banky. A teď, kdyby ten vtip byl, no, mám to u té rajvky teda, ne? Ne, mám to shodou okolností u České spořitelny. Už teda musím říct od samotného mládí. A vy taky máte účet u České spořitelny, no, tak se zeptám. Jo? Všichni zaměstnanci České spořitelny mají účet u České spořitelny? Všichni mají. Povinně. A pak už ale nejsou zaměstnanci České spořitelny, předpokládám. A nejsou klienti České spořitelny. Ne. Tak zatím za mě spokojenost to, a to jsme nebyli domluvení, nebojte se. Tak, já vám předávám mikrofon a slovo. Domluvili jsme se tak, že vlastně máme na to cca 40 minut, kde můžou být jak ta přednáška, takhle samozřejmě kombinovaná s otázkami, s diskuzí, takže je to na vás s tím, že opravdu máme těch 40 minut dokonce tak, aby jsme potom v těch, já vám 9:30 na vás ukážu, mám tak červenou kartu, tady mám připravenou žlutou, červenou v kapse, jsem to zapomněl doma, to se nedá nic dělat, takže vám jenom naznačím, že už jsme tam. Jo? Takže mikrofon je váš. Já moc děkuji. Můžu ještě něco na klikání slajdu? Super, já děkuji. Dobré ráno všem. Já budu mluvit o české ekonomice, ale jako na začátku bych chtěl říct, že když budu mluvit o české ekonomice, tak možná budete mít pocit, že my ekonomové jsme strašně koncentrovaní na ekonomický růst. A často se objevuje jakoby diskuze, jestli ekonomický růst vlastně jako je jako dobrý nebo možný. S Tomášem Sedláčkem jsme několikrát diskutovali, jestli jako je dobré, abychom se fakticky koncentrovali na ekonomický růst, protože on říká, no já přece nemůžu sníst 2, 3, 4 stejky. No já říkám, ekonomický růst je dobrý, protože přináší jako spoustu jako další věcí, protože s tím ekonomickým růstem, ekonomickou úrovní je korováno nebo souvisí spousta věcí, jako je například zdraví, vzdělání, péče vlastně o lidi, takže ten ekonomický růst skutečně jako je možný. Když někdo řekne, ale může ekonomika růst do nekonečna, no já říkám, no to já nevím, ale jako můžeme pořád růst, protože je dobrý, že se na tohle někdo zeptal, když jsme byli v jeskyních, protože i v jeskyni se někdo mohl zeptat, můžeme růst do nekonečna? Ne, tak kašleme na to, nebudeme se přece vyvíjet. Za prvé. A za druhé, když se díváte na ekonomickou historii, tak nikdo nikdy nevymyslel lepší politiku, než je ekonomický růst, a protože ta je skutečně jako jediná politika schopná zdvojnásobit životní úroveň během jediné generace. Nikdo nikdy lepšího, takže samozřejmě tohle je jako skvělá věc pro potom diplomaty, aby dokázali přesvědčit lidi a vlastně i jako společnost, abychom byli schopni spolupracovat na tom, aby ekonomika byla schopna prosperovat. Druhá věc je, já když mluvím o ekonomickém růstu, tak samozřejmě není to jenom ten růst, je to spousta dalších věcí a my spolu s Evropou v datech jsme vlastně konstruovali něco, co se říká Index Prosperity, je to 10 pilířů, když se podíváte na www.indexprosperity.cz, tak tam vlastně vidíte, jakým způsobem si česká ekonomika, česká společnost stojí ve srovnání s ostatními státy Evropské unie. Nejsme na tom nejlépe, nejsme na tom ale úplně nejhůře, jsme někde uprostřed, takový jako ten český přístup, že jo, hlavně nevyčnívat, ale každopádně uvidíte tam, že máme spoustu velmi silných stránek, na které můžeme stavět a jak některé zmíním, a samozřejmě i některých, řekněme, příležitostí na zlepšení, které by nás mohly postrčit. Poslední věc je, že vlastně velká ta část té prezentace je o tom, že my nejsme schopni využívat náš potenciál. Jo? Jako my máme obrovský potenciál na to, jak česká ekonomika může vyrůst, jak může vyrůst životní úroveň lidí, spokojenost, vzdělání, zdraví a tak dále, ale nejsme schopni to využívat. Máme nějaké překážky, které tomu brzdí. A vlastně spousta věcí třeba souvisí s tím, jak fungují instituce. Instituce není pouze úřad, instituce i legislativa, právo, to, jak se mezi sebou chováme. Ne náhodou v letošním roce získali 3 ekonomové Nobelovu cenu za ekonomii, která je přesně o tady tomhletom, to znamená, jakým způsobem instituce pomáhají. A Česká republika, a včera jsme to slavili, si vlastně připomněli, Česká republika v minulosti byla takovým nedobrovolným účastníkem experimentu, který ukázal, jak jsou instituce naprosto klíčové. Protože když se podíváte na Československo v roce 1948, než převzali moc komunisti, tak ekonomická úroveň Československu byla podobné té rakouské.
Jo? Po roce 90, 89, 90 jsme byli výrazně pod tím Rakouskem, takže tam bylo vidět, jak změna těch institucí vlastně velmi dramaticky ovlivnila nejenom právě ekonomickou úroveň, ale i životní zdraví a tak dále, protože jedna z prvních demonstrací v roce 89 byly teplické matky, které demonstrovaly proti tomu, jak se tady vlastně nedá žít v České republice díky obrovskému znečištění. A když si uděláte na dlouhodobý růst české ekonomiky za poslední půl století, tak ten růst je nějakých 2,2%, což je, jakoby, řekněme, nezajímavý číslo, ale právě ten dlouhodobý růst velmi ovlivňuje to, jakým způsobem se budeme mít. Protože kdyby česká ekonomika během těch posledních 50 let rostla o 0,5% rychleji, tak bychom byli aktuálně nyní na úrovni Finska. Jo? To znamená, relativně malá změna v tom dlouhém období přináší dramatickou změnu životní úrovni a vlastně ekonomické prosperity. Naopak, kdybychom rostli o 0,5% pomaleji za těch posledních 50 let, tak jsme aktuálně na úrovni Ruska. No a tam nechcete být, jo, logicky. Jo. Takže proto ten ekonomický růst je takhle klíčový. A když se uděláme na ekonomiku, tak my vlastně vidíme v tom globálním světě, že v těch posledních letech přichází jako spousta komplikací, na které my musíme nějakým způsobem reagovat. A na které ne vždycky umíme dobře reagovat. Že když se díváme za těch posledních 5 let, tak to byl covid, pandemie, potom to byla krize dodavatelských řetězců, která ale souvisela s tím covidem, to znamená, jako spousta těch šoků je na sebe navázaný. Stačilo, aby se v čínském přístavu byl jeden nemocný dělník covid pozitivní, ten přístav se zavřel a samozřejmě přestali proudit zboží do Evropy a do Spojených států. Zároveň bylo vidět, že na ten globální svět má vliv politika, protože když Trump omezil imigraci, tak když se ta ekonomika potom otevřela, tak chyběli dělníci v přístavech a kolobovali americké přístavy. Tam jsme se dozvěděli my, Evropa, že máme oproti Americe jednu výhodu, a to je výrazně lépe digitalizované a automatizované přístavy, než mají Spojené státy. Nedávná stávka dělníků ve Spojených státech byla především o tom, nejenom o růstu mezd, ale byla především o tom, aby se nikdy přístavy v Americe nedigitalizovaly a neautomatizovaly, což je vlastně jakoby trošku rána do nohy právě té americké ekonomice, kterou všichni vnímají jako že ta digitalizovaná ekonomika. Potom přišla krize cen energií, která samozřejmě rozpoutala inflaci, válka a vlastně tenhle ten graf ukazuje, že spousta těch rizik a problémů je na sebe napojených. Co je důležité si uvědomit, že je právě to propojení a vlastně, že ten svět, ve kterém žijeme, můžeme popsat termínem polykrize, to znamená jako spousta krizí, které na sebe navazuje, což samozřejmě už jako může spoustu lidí vyděsit, ale Adam Tooze, který vlastně razí ten pojem, říká, že tyhle ty problémy se stávají krizi až v situaci, kdy my tyhle ty problémy nejsme schopni vyřešit a ta neschopnost ty problémy řešit ohrožuje naši identitu. A samozřejmě spousta lidí, jako v tom záplavě těch problémů, krizí, válek, inflací, životní nákladů, teďka másla, že jo, tak samozřejmě má pocit, že jako není schopen ty věci zvládat a díky tomu nezvládání, ohrožení identity se obracejí k populistům, kteří jako jim říkají, jsme všichni vaše problémy vlastně schopni vyřešit. Proto vlastně v letošních volbách po té inflační vlně, která proběhla celým světem, ve všech vyspělých ekonomikách ty vládní strany ztrácely bez ohledu na to, jestli se jim jako podařilo zachovat ekonomický růst nebo nepodařilo, prostě ztrácely, protože lidi právě v té vidině té neschopnosti věci řešit potřebují, vlastně hledají záchranu někde jinde. Ekonomická historie v tomto zase říká jednoznačně, populisté nevedou ke zrychlení ekonomického růstu, naopak mají negativní dopad na ekonomický růst. I po 10-15 letech ta ekonomická úroveň je zhruba nějaký 10-15% nižší, než by byla, kdyby tam ti populisté nevládli. Takže tady zase je obrovská role i, řekněme, humanitních věd vlastně umět vysvětlovat lidem, jakým způsobem se vypořádat s problémy a vlastně potom je ta, řekněme, technická část, která je schopna ty věci posunout dopředu. Každopádně, když se podíváme na českou ekonomiku, tak česká ekonomika byla označena, že nemocným mužem Evropy. Paradoxní je, že tím nemocným mužem Evropy o nás se psalo v německém tisku, tady sama o sobě, řekněme, tím spíš tím nemocným mužem Evropy. A česká ekonomika dlouhou dobu patřila mezi ekonomiky, které se nebyly schopny dostat na předcovidovou úroveň. To znamená na úroveň, z hlediska úrovně HDP, na úroveň před konce roku 2019. Když jsem řekl, že tam bylo těch 5 různých krizí, tak to na první pohled vypadá jako velmi dobrý výsledek. A když se podíváte na ten graf, tak vidíte, že to je vlastně jeden nejhorší výsledků v rámci Evropské unie. To znamená, jsme pořád jako velmi pozadu. Vidíte, že už jsme v tom kladném čísle. To kladné číslo bylo způsobeno pouze tím, že Český statistický úřad provedl změnu ve stylu Pepo, já se spletla, revidovali tu časovou řadu směrem nahoru a tím pádem vlastně už jsme v plusu. Ale vidíte, i to plus je vlastně velmi malé a ne náhodou jsme, řekněme, blízko Německa, Rakouska
Finsko, Estonsko, samozřejmě blízkost Ruska, ale jakoby u nás jde o nějaké, řekněme, strukturálnější problémy. Není to tak, že bychom byli v nějakém špatném regionu, protože Slovensko je schopno růst, Polsko je schopno růst velmi rychle. Jo? Polsko vlastně zrostlo o více než 13% od konce roku 2013, zatímco my spíše stagnujeme. Což může samozřejmě vyvolávat trošku, jako řekněme, skepsi o tom, co ta česká ekonomika je schopná dosáhnout. A proto je dobré se podívat na to, že my jsme těch posledních, řekněme, čtvrtstoletí ušli jako velmi úspěšnou cestu, protože když se podíváte na ten náš index prosperity, tak zjistíte, že ty nejlepší ekonomiky v rámci Evropské unie jsou takový ti obvyklí podřelí, Dánsko, Švédsko, Finsko. A my jsme byli na zhruba 60% jejich úrovně v roce 2000 a byli jsme schopni se dostat na nějaký 80% jejich ekonomické úrovně, což je jakoby úspěch. To jako není normální a vlastně spousta lidí to neočekávalo, že bychom byli relativně blízko ekonomické úrovně toho třeba Dánska nebo Německa. Co je zajímavé, je, že nám nebude fungovat strategie typu přidej, protože jako když samozřejmě kdokoliv přijde za svým šéfem a řekne, že chce přidat, tak mu řekne tak přidej, ale tohleto jako z hlediska, řekněme, ekonomické úrovně už nebude fungovat, protože když se podíváte na produkci, to znamená, co my jsme schopni vyrobit z objemu produkce, tak my jsme na úrovni toho německého pracovníka nebo toho dánského pracovníka. Což spoustu lidí překvapí, to není přece možné. Jako, jak to, že jsou oni bohatší? Bohatší jsou proto, protože jsou schopni si za tu produkci říct výrazně vyšší cenu. To je ta přidaná hodnota. No, to znamená, já už když něco vyprodukuji, tak to prodám s výrazně vyšší marží. No, s vyšším ziskem. A tohleto, tam je ten vlastně dramatický rozdíl. Oproti Německu téměř 20%, oproti Dánsku téměř 40%, 30% rozdíl v tom, kolik jsem vlastně schopen získat za svou produkci, jakoby zisk, který jsem schopen potom samozřejmě investovat. Ať už do lidí, nebo do kapitálu, nebo do čehokoliv jiného. A další 10% bodů je to, že nám stane relativně méně peněz díky tomu, že z České republiky odplývá kapitál. Jo? Což samozřejmě souvisí s tím, že máme relativně vysoký podíl firm, které jsou vlastní zahraniční vlastníky. Já vím, o čem mluvím, že jo, jako spořitelná Erste, ale každopádně jako souvisí s tím, že máme relativně málo českých firm, které by vlastně byly schopny jako budovat ten kapitál v České republice. Když se vrátíme do 90. let, už tady zaznělo, takové ty návraty, staří mužové vzpomínají na 90. léta, tak na to navážu. Protože v těch 90. letech nám Mezinárodní měnový fond, Světová banka a další instituce vlastně radili jednoduchou věc a vlastně ta kuchařka se nezměnila od té doby. Jo? Pokud jste chudí a chcete zbohatnout, tak nezbohatnete díky tomu, že máte jako silnou vnitřní spotřebu a silné investice. Musíte si vlastně jako začnout bohatnout na těch lidech venku. To znamená, staňte na vývozy, na exporty. Stali jsme se proexportní ekonomika. To, co budete schopni vyvážet, budou především budou výrobky. To znamená průmysl, saďte na průmysl. To se nám dělalo velmi dobře, protože jsme silná průmyslová ekonomika. A třetí věc, kterou říkali, no ale protože to neumíte, nemáte to know-how, tak saďte na přímé zahraniční investice. To je ten důvod, proč tady vlastně jako narostly silně vlastně firmy, které vlastní, zahraniční firmy, které vlastní ty domácí firmy. A poslední bod, ten jsme výrazně podcenili. Ten poslední bod bylo, a učte se o nich a začněte zakládat domácí firmy, české značky, které budou mít ty globální ambice. Jo? Proto je super, když tady jako lidi už uvažují o tom, že vlastně jako budou studovat do zahraničí, protože začínají mít ten globální rozměr. A to je přesně věc, která nám chybí. A na to, abychom vlastně otočili ten odliv dividend, který odchází z České republiky, na příliv dividend díky tomu, že budeme mít jakoby silné značky, kapitál vlastně ve světě. Máme firmy, které už to dělají, že jo, Rohlik, Avast, Contipro například a tak dále. Je spousta, ale jich pořád velmi málo. Pořád ten podíl zahraniční vlastní firmy je u nás velmi vysoký, ale 3/4 problémů jsou v té přidané hodnotě. Není to tak, že by Česká republika nebo česká ekonomika vsadila na nějaký, jako řekněme, špatný sektor. Že bychom vyráběli něco, co vlastně jako, na čem se nedá vydělat. Že to má samo o sobě nízkou přidanou hodnotu, protože česká ekonomika patří mezi nejvíce diversifikované ekonomiky na světě. My jsme jedna z mála ekonomik na světě, která je schopna vyrobit úplně všechno. Jo? Tímhle se nemůže pochlubit vlastně jako mnoho dalších ekonomik. Jsme 6. na světě v tomto aspektu. Není to tak, že bychom vyráběli věci sami o sobě, které musí mít nutně nízkou přidanou hodnotu, protože když se podíváte na podíl high-tech výrobků na celkový exporte, tak je 4. nejvyšší na světě. A když se podíváte na míru kreativity, kterou my do toho dáváme jako čeští pracovníci, tak tam jsme dokonce 1. na světě. No, to znamená, jsme strašně dobří jako v té kreativitě, vytváříme výrobky s vysokou technologickou potenciální přidanou hodnotou, jsme schopni vyrobit úplně téměř všechno, ale bohužel nejsme z toho schopni mít ten zisk. A trošku to souvisí s tím, že jsme
subdodavatelská ekonomika. Není to úplně všechno, ale souvisí to částečně s tím, že jsme subdodavatelská ekonomika, protože subdodavatelská ekonomika znamená, že vyrábíte produkt ne pro toho koncového zákazníka, ale na to člověka na konci, ale vlastně jako pro někoho, pro nějakou další firmu. A s další firmou samozřejmě tam dochází ke konkurenci. Dá se to pěkně přiblížit třeba na automobilovém sektoru, který je velmi silný. Když vyrábíte finální výrobek, například Škodovku nebo Mercedes, tak jste schopni mít relativně vysokou marži. Nicméně, když vyrábíte nějakou subdodávku, například světlomety, tak tam najednou si konkurujete s mnoha dalšími subdodavateli, se kterými se perete od toho, abyste uzavřeli tu smlouvu s tím finálním výrobcem a díky tomu ta vaše marže klesá. V české ekonomice je to vidět naprosto jasně. Když vyrábíte finální produkt v automobilovém sektoru, auta, kamiony a tak dále, tak vaše marže před covidem nebo vaše produktivita nebo výnosnost kapitálu byla kolem 20%. To znamená, na jednotku kapitálu, který jsem do toho vložil, jsem získal vlastně 20%. To je úžasný výsledek, jako perfektní, tak aby to mělo vypadat. A vlastně po covidu se to nějak nezměnilo. Když jsem ale subdodavatel ve stejném sektoru, tak jsem měl před covidem poloviční vlastně profitabilitu a po covidu ta profitabilita je nula. Nula. Jo? To je vlastně jakoby ten obrovský tlak samozřejmě dodavatelských, řekněme těch koncových zákazníků, kteří vytvářejí tlak na své dodavatele, ale zároveň je to samozřejmě to, že máme nízkou přidanou hodnotu, to znamená, máme nízkou profitabilitu, tím pádem máme malý polštář na to, abychom zvládli různé šoky, například to, že vzrostou dramaticky ceny energií. A nejsme schopni to přenést na toho koncového dodavatele, protože to není ten koncový zákazník, ale pouze nějaká další firma, která řekne, mám tady další 20 jako potenciální firm třeba z Asie, které jsou místo schopny dodat levněji. Takže to je ten rozdíl, kde by se musíme posunout a vlastně mít skutečně ty mozky, které jsou schopny vytvářet vyšší přidanou hodnotu, to znamená designovat ty věci, kde je výrazně vyšší marže a zároveň na konci mít ten vztah s tím koncovým klientem. Tak, když si uděláme na tu ekonomickou, řekněme, literaturu, tak ta říká jednoznačně, že z poloviny ten ekonomický růst je tažený inovacemi, vědou a výzkumem, to znamená schopnost vlastně vymyslet něco nového, ale zároveň to něco nového přenést udělat to vlastně biznis, udělat to ten podnik. Čtvrtina je o lidském kapitálu, to znamená, jakým způsobem máme vzdělané lidi, není to pouze o mladých lidích, ale vlastně i o starých lidech, o starších lidech, a 15% je alokace, což není nic jiného, než jak fungují ty instituce, které jsou schopny efektivně alokovat práci a kapitál, které jsou omezené na co neefektivnější jako věci. Známe spoustu ekonomik, které mají spoustu kapitálu, spoustu úvěru, spoustu lidí a nejsou schopni efektivně pracovat, protože nemají ty instituce, které to jsou schopny vlastně zprocesovat. A když se podíváme na české instituce, tak my najdeme spoustu příkladů, které vlastně kde vidíme ten potenciál. A já uvedu jeden, a to je, že Česká republika má jeden z nejvyšších počtů obcí na světě. Jo? Když se podíváte na Českou republiku, tak 50% obcí má méně než 420 obyvatel. Jo? Já když nastoupím v Praze do metra, tak do té jedné soupravy se vleze více než těch 420 lidí, takže každé metro je vlastně jako jiná obec a těchto obcí vás tam projede velmi hodně. A tohle to vytváří obrovské neefektivity. Když to podáváme s tím Dánskem, o kterém jsem říkal, že patří naopak mezi ty nejvíce efektivní státy v Evropě, tak Dánsko má 98 obcí, takže kdybychom byli jako Dánsko, tak máme zhruba nějakých 200 obcí. My ve skutečnosti máme 6300. Máme 62 000 zastupitelů, kdybychom byli jako Dánsko, tak máme 5 000 zastupitelů. Jo? A tady obrovská nehospodárnost, která vede k tomu, že nejsme schopni využívat základní věc ekonomie, a to je úspory z rozsahu. Protože když něco dělám, tak samozřejmě optimální je, abych ty věci opakoval. Jo? Abych dělal opakovaně, protože čím je víc dělám opakovaně, tím jsem v tom efektivnější. Nicméně ty naše obce, každá ta obec se naučí nově, já to znám teďka v mojí obci, kde bydlím, Zlatníky u Prahy, tak se snaží vlastně postavit druhý stupeň základní školy. Dělá to poprvé, nemá s tím žádné zkušenosti a proto to 3 roky není postavené. A nebude to další 3 roky postavené, protože to neumí ta obec. Jo? Mnoho lidí nám řekne, no ale ten starosta, díky tomu, že jsme z malé obce, ví naprosto přesně, co mě trápí. A já mu říkám, ano, on naprosto přesně ví, co vás trápí a není schopen s tím nic udělat a ví to také. Jo? V horším případě neví o tom, že vám není schopen s tím poradit. Jo? To je vlastně obrovská nehospodárnost, která se podobí se na tom, že ve finále spousta obcí není schopná stavět, vlastně máme nedostupnost například bydlení. U nás v průměru zaplatíte 15 ročních platů za to, abyste si koupili průměrný byt. Samozřejmě jsou města, kde to je nižší. Já pocházím z Ostravska, to možná slyšíte, jak rychle mluvím, takže ostravský krátce, že jo, bo není čas, jak říkáme u nás. Ale každopádně třeba v Ostravsku ta dostupnost bydlení je výrazně lepší, ale každopádně
v nedávných amerických volbách se mluvilo o krizi bydlení. Představili se obrovské programy, jak to vlastně vylepšit. A ve Spojených státech dáte ale 5 ročních platů, na to byste si koupili průměrný byt. U nás 15. Je to nejhorší z celé Evropské unie. Ale zároveň nemáme třeba dostupné sociální služby. Jo? Zase ty obce, když jsem říkal, nejsme schopni postavit základní školu, druhý stupeň, nejsme schopni postavit školky, polovina obcí v České republice nemá školky a vlastně ta nedostupnost služeb vede k tomu, že poškozujeme vlastně jednak tu domácnost a jednak i tu ekonomiku, jo? Protože u nás se dlouhodobě mluví o tom, že máme nízkou zaměstnanost žen, což souvisí ale s tím, že nejsou dostupné školky a jesle. Mluvíme v České republice o tom, že máme nízkou porodnost, ekonomický výzkum nebo sociologický výzkum ukazuje, že ochota žen mít druhé dítě souvisí s tím, jakou mají zkušenost právě se sociálními službami, se školkami a jeslemi, jestli tam ta dostupnost byla, a nestrácet lidský kapitál. Máme relativně velký rozdíl mezi platy mužů a žen a ten vzniká primárně během té tzv. Rodičovské dovolené. Jo? To znamená, ta dostupnost škol a školek těchto zařízení je naprosto zásadně klíčová pro to, aby ta česká ekonomika fungovala výrazně lépe. A souvisí to samozřejmě s tím, že ta ekonomika naše je taková rozdrobená, jakože vlastně každý dělá něco, ale vlastně nikdo nic neumí pořádně udělat. NERV vyčíslil, že tohle jsou desítky miliard korun ročně, na které by se dalo ušetřit. Samozřejmě to nepůjde, protože STAN a vlastně jako další politici nechtějí rušit obce, nicméně dá se to zvládnout i s různými, řekněme, finančními motivátory. To je například to, že u nás v tom našem kraji regionu zhruba asi, jestli jsem dobře napočítal, 10 obcí uvažuje o tom, že postaví základní školu, jsou relativně kousek od sebe. Finanční nástroj je, my vám vlastně zvýšíme dotaci nebo finanční jako pomoc na to, abyste to postavili, ale musíte to postavit jednu na území jedné obce, jedna škola, která potom ještě navíc se může v čase flexibilně měnit ze základní školy na gymnázium nebo na liceum, podle toho, jaká bude demografická situace v tom daném kraji. Firmy naříkají, že lidé nejsou a demografové jim říkají úsměvem, no ani nebudou, protože máme skutečně jako ta populace stárne. Do roku 2050 ubyde pracovní síla, to znamená lidé ve věku 15 až 65 nějakých 10%. A Česká republika nebo české firmy si zvykly na to, že bereme ty lidi na východ od nás, Slovensko, Ukrajina, Rumunsko, Bulharsko a tak dále. Všimněte si, tam ten pokles populace bude ještě rychlejší, jo, protože ty lidi odcházejí. Takže samozřejmě to není úplně udržitelný zdroj pracovní síly. Můžeme se bavit o různých věcech. Jedna věc je to zaměstnanost žen, bez sociálních služeb to nebude dostupný, nebo nebudou moci pracovat, aspoň na částečný pracovní úvazek, protože to není o tom, že by všechny ženy pracovaly na plný úvazek, ale u nás 11% žen pracuje na zkrácený pracovní úvazek, průměr Evropské unie je trojnásobný a Rakousku, Německu 50% žen pracuje na zkrácený úvazek. Je to o tomhletom a navíc i ženy dosahují výrazně vyššího vzdělání než muži, takže jako samozřejmě ta ekonomika se ochuzuje ten lidský kapitál jako velmi dramaticky, když je počte prostě na 3 až 6 let na tu takzvanou dovolenou. Každopádně můžeme pracovat i ve stáří, jo? Protože vidíte, že Japonsko, které je takovým předskokanem demografického vývoje, tak tam pracuje čtvrtina lidí i věku nad 65 let. A mileniálové tamnější říkají, že počítají s tím, třetina z nich počítá s tím, že budou pracovat až do smrti. Jo? Já bych řekl, že takový jakoby zodpovědný makroekonomický přístup, prostě jako ochota pracovat až do smrti, je něco pěkného, ale každopádně je to jedna z věcí, která vlastně jako možná ovlivní důchodovou reformu. Nechci vás strašit, ale počítejte s tím, že si můžete rozpočítat první, druhý, třetí, čtvrtý, jak to tady vlastně bude zhruba vypadat. Každopádně další věc je zvyšování produktivity. Ta produktivita při chybějící pracovní síle se vlastně označuje často pojmy, které slyšíte pořád do kolečka. Automatizace, digitalizace a robotizace. Ale ve skutečnosti jako je to skutečně něco, čím česká ekonomika je relativně dobrá, protože patříme mezi ekonomiky, které mají jednu z největších robotizací na světě. Vidíte, že nejsme úplně jako na špičce, ale jsme jako v té, řekněme, první 25. Pozitivní je pro Česko vždycky to, že jsme přeběhli Slováky, kteří na to v tom byli lepší, protože my potřebujeme mít ty Slováky trošku za sebou, to nás jako trošku uklidňuje, že svět je v pořádku, ale není to tak jednoznačný. A zároveň na tom grafu je vidět jako obrovský rozdíl nebo obrovský posun v Číně, že Čína není ekonomika a výroba, kde pracují jenom levné ruce a levné nohy, ale čínská ekonomika je výrazně více zrobotizovaná než česká ekonomika. Díky tomu vlastně výrazně efektivnější průmysl a díky tomu vlastně jako je dokáže trošku válcovat i ten evropský průmysl. Nejsou to pouze dotace, částečně ano, ale nejsou to pouze dotace, je to i díky tomu, že vsadili výrazně více na právě například robotizaci. Takže z tohoto pohledu jako zapojit více úsilí do robotizace a digitalizace se určitě vyplatí. Spousta lidí, když si teďka řekne digitalizace, tak si vzpomene na stavební řízení, že jo, zdigitalizované, tady se úplně nepovedlo.
ale každopádně spousta lidí také namítne, že v Evropské unii nic jako dobrý, efektivní e-government nejde udělat, protože tady máme spoustu regulací, GDPR a tak dále. Opak je pravdou, když se podíváte na světové žebříčky, tak na prvním místě je Dánsko. Dánsko, tedy členem Evropské unie, platí tam podobné regulace jako u nás, platí tam GDPR. Efektivní e-government jde udělat a viděli jsme to například právě na té zprávě těch obcí, že tohle je výrazně efektivnější model. Lidé, když chybí kvantita, tak je potřeba zvyšovat kvalitu. Od průmyslu jsme mnoho let slyšeli, že neposílejte ty děti na vysokou školu, máme jich hodně, lepší jsou učňáky. Vlastně v tom mezinárodním říčku vidíte, že tomu tak není, protože těch vysokoškoláků máme naopak jako relativně málo ve srovnání s ostatními členskými zeměmi Evropské unie. Ale já bych řekl, že jedna věc jsou vysoké školy, a o tom tady uslyšíte dneska relativně hodně, a druhá věc je už vlastně kvalita vzdělávání na těch nižších stupních. Já pocházím z Orlové, což je podle žebříčku nejhorší město pro život v České republice, respektive dlouhodobu bylo. Teď nás přiběhla sousední Karviná, tak my jim gratulujeme, předáváme, ale jako druhé místo v tom žebříčku jako nejhorší jako není jako velká výhra. Ale každopádně, když se podíváte na místní statistiky, tak v Orlové 8% dětí nedokončí základní školu, nemá základní vzdělání. To je jako obrovské číslo. A já bych řekl, že to, že se vlastně o tomto problému nemluví, je vlastně jako obrovské selhání, protože je to obrovské selhání vzdělávacího systému. Protože dokončit základní školu není o ničem jiné, než naučit ty děti základní kompetence a dovednosti na to, aby se byli schopni o sebe postarat v životě. Jako autistický ekonom můžu říct, že pravděpodobně 8% dětí se vlastně stane zátěží pro ten stát, protože se nebudou schopni o sebe postarat, když jsme to nebyli schopni naučit. Takže to je obrovský problém. Průměr za Českou republiku je 3,5%. Což vypadá jakoby snesitelně, ale jako Orlová v tomto indikátoru konkrétně není nejhorší. Nejhorší je Bílina, tady jako kousek na sever, kde čtvrtina dětí nedokončí základní vzdělání. A jsou tady celé okresy, kde to číslo dosahuje průměru 10%, přesahuje 10%. To je obrovské selhání, jakože nejsme schopni skutečně naučit děti, mladé lidi základní dovednosti a kompetence na to, aby se byli schopni o sebe postarat. A další věc je PISA testy, kde už se díváme na 15leté studenty a studentky a vlastně jako spousta lidí jako sleduje takové ty základní ukazatele, jak nám klesá nebo roste, řekněme, úroveň těch kompetencí v jazyce, přírodních vědách, matematice, ale když se podíváte na věci, které jako trošku předjímají to, jakým způsobem lidé vnímají sami sebe a jaké mají ambice, tak tam je jedna věc, která se zabývá, jak říkáme u nás na Moravě, růstový mindset, a ta otázka vlastně se ptá na to, když se budete snažit, tak budete se zlepšovat, jako má cenu se snažit na to, abyste se zlepšovali, a polovina českých studentů v tomto věku řekne ne. Jo? A to bych řekl, že je to největší selhání českého vzdělávacího systému, protože my jsme schopni naučit vás vyjmenovat 10 láčkovců, ale nejsme schopni jako vlastně ve vás vybudit jako domění, že když se budu snažit, tak vlastně se to vyplácí. Jako vlastně má to cenu dělat. Jo. Kdyby tohle řekli lidé, kteří dělají 20 let v korporátu, tak ani jako nic neřeknu, jo. To je jako normální skoro. Jo. Ale bohužel, jako když to říkají 15 letí lidé, tak samozřejmě je to obrovský průser pro tuto ekonomiku a vlastně jako ukazuje další nevyužitý potenciál, protože ty ekonomiky jako Estonsko nebo Dánsko, tak tam vidíte, že ten podíl je výrazně nižší. Ten náš podíl v tomhle je nejhorší, jeden z nejhorších v rámci zemí OECD. Tak. Zdraví je strašně jako důležitá položka, protože když se řekne ekonomický růst, tak lidi tam vidí jenom ty koruny, dolary, eura a tak dále, ale vlastně jako s tím růstem koreluje velmi jako výrazně i to zdraví. No, může korelovat, tam se to dá velmi dobře využít. A Česká republika, když se podíváte na ten mezinárodní žebříček, tak tam je vidět, že zase jako obrovský nevyužitý potenciál, protože očekávaný věk dožití ve zdraví je u nás nějakých 62 let. Při narození očekávám, že když budu žít, tak v 62 letech v průměru budu zdravý a pak už budu nemocný. Jo? Což jako není úplně dobrá jako vizitka nebo jako výhled, protože samozřejmě já budu jít ještě relativně dlouhou dobu po těch 62 letech, ale vlastně už budu nemocný, už budu nějak omezený. Nemusí to být jenom to, že budu ležet v nemocnici nebo na ledence, ale prostě budu mít třeba bolet záda, budu mít problémy s vysokým tlakem a tak dále. A tohle je vlastně věc, která je vlastně zase obrovský nevyužitý potenciál v České republice, protože když se podíváte na země jako třeba Švédsko a tak dále, tak tam vidíte, že ten rozdíl je relativně velký. To je prostě 10 let jako rozdíl života ve zdraví. Ne, že se dožiju více, ale prostě dožiju se více kvalitní život sám o sobě, což je zase věc, která souvisí s prosperitou. A zároveň, když se bavíme v rámci důchodové reformy, tak je to vlastně i praktická část, protože my se bavíme, jestli posuneme věk odchodu do důchodu ze 65 na 67 let.
Ale jako s tímhletím zdravím to bude diskuze o tom, jestli já nastoupím na důchod nebo na nemocenskou. Jo? Takže samozřejmě jako i z tohoto praktického pohledu jako je dobré začít s tímhletím trošku pracovat. A vlastně, protože Mladé České spořitelny se vlastně účastní několik dalších věcí a jedna z věcí je například ministr zdraví, kde my s kolegy jsme na základě mezinárodních studií spočítali, co nejvíce ovlivňuje ten očekávaný věk dožití ve zdraví. Není to výdaje do zdravotnictví. Výdaje do zdravotnictví ovlivňují ten očekávaný věk dožití pouze z 10%. 35% je individuální chování, to znamená, jak se chovám, a to znáte, všichni rodiče vám to spoučí, že jo, ale mnohokrát to sami nedodržují, kouření, alkohol, jídlo, spánek, svaly a sport. A socioekonomické faktory je 1/5. Když to sečteme, tak jsme nad polovinou, protože tyhle dvě věci, to není nic jiného než jako vzdělávání. Vracíme se zase o 50 let dřív, protože to vzdělávání vlastně zvyšuje, čím vyšší mám vzdělání, tím vyšší mám šanci, že budu mít v tom žebříčku společnosti budu na vyšší úrovni a tím pádem budu dostatečně bohatý na to, aby jsem si dovolil lepší životní styl a zároveň se možná budu chovat díky většímu vzdělání lépe, což vlastně ovlivní jako moje dožití ve zdraví. To znamená, jako zase sázka na vzdělávání nejen jako výrazně ovlivňuje to, jakým způsobem ta ekonomika produkuje, ale zároveň jak prosperují lidé. A ty mezinárodní studie ukazují, že je to jeden z největších potenciálů pro nakopnutí české ekonomiky, protože jenom zvýšení očekávaného věku do zdraví, což je strašně složité, ale jako jenom tohleto, by zvýšilo potenciál české ekonomiky o nějakých 12% hrubého domácího produktu. Jo? Obrovská vlastně reforma, že u spousty reform se bavíme 1%, 0,5% a tak dále, bavíme se o jednotkách nebo desítkách miliard a tohle se bavíme o stovkách miliard ročně. Takže obrovský potenciál pro českou ekonomiku. Inovace, když se podíváte na výdaje na vědu a výzkum, tak jsme zhruba na průměru Evropské unie, ale díky tomu, že jsme na tom průměru Evropské unie, protože máme tu přidanou hodnotu nízkou. Když to přepočteme na obyvatele v paritě kupní síly, tak najednou zjistíte, že jsme o 30% pod průměrem Evropské unie. To znamená, skutečně jako dáváme málo na inovace, abychom byli jako produktivní ekonomiky, tak bychom museli ty výdaje zdvojnásobit. Ale není to pouze o, řekněme, inovacích, protože máme obrovské příležitosti, které nám přerámovala například ta poslední energetická krize. Když se podíváte na ceny energií, tak my platíme několikanásobně víc třeba za plyn, ale vlastně za elektřinu, než třeba ve Spojených státech. To znamená, naše konkurenceschopnost výrazně poklesla. A česká ekonomika, která je výrobní, tak to je samozřejmě problém. A proto máme jednu z nejvyšších energetických náročností v rámci Evropské unie, o 50% vyšší než třeba v Německu, která je taky průmyslová ekonomika, ale zároveň to jako ukazuje, že pokud nebudeme schopni ten problém řešit, tak vlastně to ohrožuje náš business model. To znamená, když se bavíme o Green Dealu, nebo Českou republice bavíme o Green Dealu, tak spousta lidí to má spojeno se spalovacími motory a elektroauty. To je krásný, ale vlastně je to jenom velmi malá část toho našeho problému, protože ta energetická efektivita souvisí s tím, jak jsme schopni inovovat a zavádět nové technologie, které mají výrazně přidanou hodnotu. Není to pouze o zateplování jako baráku, ale skutečně o technologické změně. A to je obrovský potenciál pro Českou republiku, protože spousta lidí, když se to řekne, no tak tohle to ohrožuje náš business model. Ano, tohle to ohrožuje náš business model, ale zároveň to obrovská příležitost, protože když se podíváte na Českou republiku, protože ve světě obecně poroste obrovský poptávka po takzvaném clean techu, to znamená těch čistých jako technologií, tak Česká republika, když se podíváte na nějaký set parametrů, tak má druhý nejlepší set těch parametrů na světě. Jo? To je obrovský, díky tomu jsme schopni vyrobit všechno, tak jsme schopni vyrábět i tyhle ty věci. Máme jakoby docela dobře zmáknutý, řekněme, ten produkční řetězec. Takže Česká republika vlastně pokud dokáže využít tuhletu příležitost, tak pro tu českou ekonomiku to může být obrovské nakopnutí. A my máme už teďka firmy, které jsou skutečně tohletom jako velmi dobré. Už teďka máme ve spoustě těch výrobků, které budou důležité pro klienty, máme výrazně vyšší tržní podíl na světových exportech, než by odpovídalo naší ekonomické úrovni. Takže my s tom už jsme úspěšní, ale potřebujeme jakoby odbourat nějaké věci vpravo, nějaké bariéry, které jako nám umožní, abychom tohleto využili výrazně více. Takže to není pouze o tom, že brečíme, protože nerosteme, ale my máme tady jako spoustu věcí, které my jsme schopni využít. Obranný průmysl je další pěkná ukázka toho, protože se v Evropě zdvojnásobí výdaje na obranu, což není nic jiného než poptávka po strojírenském průmyslu a chemickém průmyslu. A vlastně dlouhodobě, to znamená dekády, a z tohoto pohledu zase je to obrovská příležitost pro českou ekonomiku, která jsou na ty věci vyrábět. Takže my tady vlastně jako máme díky těm krizím obrovskou příležitost věcí, které jsme schopni jako využít, pokud samozřejmě se nezabrzíme tím, že ty krize nebo ty problémy ohrožují naši identitu a my vlastně jako začneme se koukat dozadu, pojďme vlastně věci vrátit zpátky a udělat Českou republiku great again. Že jo? Tak.
Financování. To je pro spoustu lidí jako častokrát jako nejnudnější část, protože si lidi řeknou, tak nějak to zafinancujeme, ale já bych řekl, že ono to trošku souvisí s tím, že my Češi jsme strašně konzervativní. Jo? Jako my po Rakousku-Uhersku jsme vlastně si nechali korunu, jakožto měno. Během té první republiky byly snahy tohleto zrušit, přece tady nebudeme mít tu monarchistickou měnu, a Češi jsou konzervativní. Jo? Češi tu korunu prostě chtějí a pořád ji máme ještě. Tak fajn, jako máme ji, nicméně ta konzervativnost vede i k tomu, že my strašně konzervativně spoříme, jo? Investujeme. Takže polovina našich finančních aktiv, jako domácností v průměru, je uložena buď v hotovosti nebo na účtech banka. Jo? Od bankéře to možná zní jako divně, ale já říkám, nemějte tam ty peníze. Jo? Pokud jde o investice, o zajištění na důchod, nejde o finanční rezervu, tak tam prosím vás nemějte ty peníze, protože to nejhorší je, co můžete pro sebe udělat, nechat to té spořitelně nebo rajvce nebo komukoliv prostě jako nechat jako nečinně ladem a radši to investujte. Jo? Protože zase, když se uděláte na ty úspěšné ekonomiky, Spojené státy, Dánsko, Švédsko, co mají společného? To není pouze o tom, že inovují, ale vlastně ta inovace a dívání se do budoucnosti je už i těch lidé a ti lidé proto vlastně ukládají své finanční aktiva do investic, které mají samozřejmě výrazně vyšší výnos, tím pádem výrazně více bohatnou, protože průměrná česká domácnost, když jsem se bavil na začátku o dividendách, odliv dividend, tak naopak jakoby u nás průměrná domácnost si ročně přilepší 0,8% HDP ve formě dividend ke svým příjmům, což řekněme, když se podíváme na spotřebu domácnosti, tak to vynásobíme dvakrát. Takže 2% průměrná domácnost, a samozřejmě se to týká spíše bohatší domácnosti, mají jako příjmy z dividend. Jo? Když byste ale byli průměrná švédská nebo například švýcarská domácnost, tak to je jako několikanásobně více. Jo? Jako víceméně 10 až 15% vašich příjmů nebo vaší spotřeby pokryjou dividendy. Jo? Tam je vidět, jak dramaticky jako navíc jako můžete získat, pokud lidé investují. Takže když se říká investujte brzo, tak je to skutečně vlastně o tom, aby lidé byli schopni zmultiplikovat ty svoje finanční aktiva a nedocházelo k podobnému, řekněme, stagnaci, jako teďka Česko, Německo, Rakousko. Vzpomeňte si na ten graf, kde jsem ukazoval, jak se vyvíjí české ty ekonomiky, mají velmi podobný příběh a to je mimo jiné i to, že strašně málo investujeme. Pro mě třeba největším, nechci říct zklamáním, ale vlastně jako úžasem a takovým tím jako negativním bylo, když Olaf Scholz, kancléř německý, se chlubil, že má všechny peníze uložené v bance. Že neinvestuje, že má všechno uložené v bance. Říkám, jak takový člověk vlastně může posouvat tu ekonomiku dopředu, protože vůbec si neuvědomuje, že je to o inovování, investování. Tak a zároveň tady vidět jakoby potom, co to znamená, když máte silný kapitálový trh, máte rizikové investice, které jsou schopny investovat startupy, tak skutečně ty startupy investujete. Dánsko má velmi silný kapitálový trh, podobně jako třeba Spojené státy ve smyslu kapitalizace na úroveň ekonomiky a vidíte, že počet startupů v Dánsku je nějakých přes 700, kolem 730 na milion obyvatel, u nás je to 150. Jo? 150 versus 700. To je jako obrovský rozdíl v té inovativnosti ekonomiky a zároveň vidíte, že tyhle ekonomiky potom mají díky tomu nižší podíl těch zahraničními vlastníky vlastněných firem a tím pádem samozřejmě nemají jenom odliv dividend, ale vlastně jsou schopni to překupit do čistého přílivu dividend. Estonsko to udělalo krásně, tam vidíte tu změnu, byli tam, kde jsme my teďka aktuálně a byli to schopni vlastně snížit zhruba na úroveň toho Dánska. Takže jakoby investování, vlastně jako obrovská příležitost, jak Česká republika může využít ten svůj potenciál, investování nejenom do kapitálového trhu, ale i do vzdělávání, kde strašně jako velmi výrazně podceňujeme a podkopáme ten kapitál lidský, které české domácnosti lidé mají. Je to obrovská škoda a vlastně skutečně ten potenciál pro tu českou ekonomiku je neuvěřitelný, pokud začneme odemykat ty základní věci. To znamená inovace, lidský kapitál a vlastně to, jak fungují instituce. Moc děkuji za pozornost. Máme prostor pro dotazy, pokud budou. Máme prostor, super. Určitě budou, já děkuji Davide moc krát za tu prezentaci. Já jsem si tady dělal poznámky, já jsem 100 chutí do toho takhle křičet a říkat ano a doplňovat nebudu. Co vás třeba přitom napadlo, jestli se chcete něco zeptat, anebo třeba něco dodat? A dám šanci mladé generaci jako první a koho z vás si vyberu? Můžu vás takhle vyvolat někoho, nebude vám to vadit? Kluci, napadá vás něco, někoho z vás něco, nějaký komentář, někdo, buďte odvážný. Někdo z vás? Ne? Ano? Ne? Ne? Ty budeš celou dobu 40 minut mluvit, já tomu chci jako zabránit, jo? Tohle tomu, aby zase někdo, kdo řekne, teď bude mluvit 10 minut a pak řekne, a teď vám to řekne.
Děvčata, děkuju moc krát. Máme tam ruce, já to věděl. Tak já takhle na mikrofon. No jako mě prostě napadlo, jako, že jestli by to celé nemělo začít prostě u toho vzdělávání, protože by jakoby, jak to říct, no jakože prostě spoustu jakoby, tím, že jako Česko je teda konzervativní, takže prostě kdyby jsme ve škole měli víc tu finanční gramotnost třeba a takovéhle věci, že by se to tím změnilo. A napadlo mě to říct. Děkuju. Děkuji moc krát, Davide. Určitě se k tomu vyjádří potom Jarda, to je bezesporu, to je celá další přednáška, takže děkuji. Davide, je to vzdělání zásadní? Naprosto, protože je to jako na začátku, protože ty chytří lidé, kompetentní lidé jsou schopni budovat instituce a inovace, které jsou schopni tu ekonomiku posunovat. Máte pravdu. Zároveň to není tak, že bychom museli ty věci dělat nějak jako dramaticky jako víc dráž. Protože Estonsko, například mediálně gramotnosti, je myslím na druhém místě. První Dánsko, nepřekvapivé, a myslím, že druhé je Estonsko. To Estonsko to dělá za podobné náklady jako my. S tím rozdílem, že v České republice, když se řekne, pojďme naučit lidi mediální nebo finanční nebo nějakou gramotnost, tak prostě uděláme kurz. Že jo? Udělá se kurz, takže jedenkrát za rok je tam 1 nebo 2 nebo 3 hodiny nějaká dotace časová, která se tomu věnuje. To Estonsku to dělali úplně jinak. V případě její mediální gramotnosti to není tak, že je kurz někde, naučte se teďka chytře číst ty články, ale oni učí vlastně od začátku, aby si všímali věcí v matematice, to znamená matematice se to učí průběžně, v češtině, estonštině se to učí průběžně, dokonce i v hudební výchově se naučí rozpoznávat věci, hudební motivy, které vlastně jako jsou schopny jim něco jako nějakým způsobem měnit jejich vnímání. Takže je to rozložené do všech předmětů, což je samozřejmě strašně obtížné, ale vyplatí se to, protože jedině tak člověk je se naučit schopen například i třeba počítat procenta, protože když se naučíte v 1 hodině, si vyzkoušíte, jak se naučit počítat procenta z hypotéky nebo ze spořícího účtu nebo řekněme složené úročení, tak to vlastně nikomu nic nedá, ale když to člověk počítá jakoby velmi často v konkrétních příkladech v matematice, tak to pomůže výrazně více. A samozřejmě je to obtížné v českém školství na těch základních školách i díky tomu, že máme sice něco, čemu se říká rámcový vzdělávací program, který říká, co se máme tak jako všichni jako zhruba naučit. A ten vlastně jako není už teď jako úplně jako špatně, on je hodně rozvolněný, a díky tomu, že je rozvolněný a vlastně každá obec, 6300 obcí může založit svoji základní školu, tak jsou školské vzdělávací programy, to znamená, máme mnoho tisíc školských vzdělávacích programů, které vlastně už jako nemáme pod kontrolou, protože to zakládají ty obce. A každá ta obec má různou míru kompetence. Takže naprosto s váma souhlasím, ale jenom jak se vracíme, je to trošku v kruhu, prostě musíme mít i ty instituce, které jsou schopny tyhle ty věci dělat, a tomu potřebujeme ty lidi, kteří jsou skutečně špičkoví odborníci v této oblasti. A já, když jsem se bavil s Danem Minichem, který obecně jakoby skvělý člověk, odborník na trh práce, tak on říká, a vzdělávání, pokud chcete lepší vzdělávání, tak jako spořitelná, tak my máme jakoby různé programy, učitel na život, ředitel na život a tak dále, které podporujeme, a říká, dlouhodobě ale potřebujeme naopak zmínit odbornost úředníků na ministerstvu školství a na to, abychom toho dosáhli, tak potřebujeme, aby někdo vzal a každý rok třeba vyvezl 20 studentů do zahraničí, kde se naučí špičkovou odbornost této oblasti, protože v České republice tohleto bohužel nemáme na této úrovni. Potom se vrátí na to ministerstvo a tam vlastně budou pomáhat, jak ty věci aplikovat. Takže ano, máte naprosto pravdu a je to bohužel jako politici, kteří by rádi viděli nějaký jedno červený tlačítko, které když zmáčknou, se to zlepší, tady to není a je to jako výrazně více práce, ale ta práce se dá udělat. Jako ve finále spousta těch programů už je napsaná a NERV má například velmi jako dobrou kuchařku, jak ty věci zlepšovat. Děkuji moc krát, takže čas nám vypršel. Díky moc, Davide, ještě jednou, děkuji moc krát.